Téma odměňování je důležité pro každého zaměstnance, je to velice citlivá záležitost, každý si sleduje, kolko zarábá, a hlavně z toho pohledu, že nechce mít pocit křivdy. Takže co je důležité, že na to, aby ten zaměstnanec měl pozitivní vztah zaměstnavateli, tak je potřeba, aby tam byla ta důvěra, aby ten zaměstnanec se cítil doceněný. Pokud tomu tak není, tak potom vlastně se snaží hledat třeba jinou práci, nepodává takový výkon, jaký by mohl podávat, a to je to, co nechceme. Základem férovosti v tom odměňování je ta porovnatelnost. To znamená, aby existovala srovnatelná nějaká báze. Používáme platové benchmarky Payvel, které jsou tvořeny reálnými daty, takže každý rok nám stovky firem poskytnou reálné platové údaje za jejich pracovníky, které musíme nějakým způsobem normalizovat, aby byly porovnatelné, protože je něco jiného, když někdo dělá finančního ředitele ve velké firmě, v malé firmě, v hlavním městě, v regionálním městě. Různé pozice mají různou hodnotu pro tu firmu a ta férovost je založená na tom posouzení reálných čísel. To znamená, neřešíme tu v rámci PVC a Payvelu nějaké dojmy, pocity, kdo se cítí jak doceňovaný, ale bereme reálná čísla a ta reálná čísla porovnáváme. Do našeho platového průzkumu Payvel se každý rok zapojuje někde mezi 200 a 300 různých firem, od nejmenších až po ty největší na Slovensku. Většina těch firem se na nás obrací ve chvíli, kdy má nějaký problém. To znamená, zjistí, že jim určité pozice odcházejí a ten projekt třeba na bázi toho Payvelu přijde i se závěrem, že toto potvrdí a ukáže jim, že ano, u těchto pozicí platíte méně než trh, a zase ale například u jiných pozicí platí i lépe jako trh. Takže to je velice důležité to porovnání a na základě toho se potom dá nastavit férový systém, který bude i motivovat ty lidi, aby podávali lepší výkony. Vzhledem k tomu, že informace o platech jsou velice citlivé, tak je vždycky důležité mít nějakého partnera, kterému věříme, že nezneužije ty informace. A toto je vlastně důležitá role PVC, že my jsme nadnárodní firma s vysokou reputací, která dokáže garantovat, že ty data nebudou zneužita. V současné době ta téma rovnosti odměňování se už posouvá i na úroveň legislativy a státní regulace, takže i jako zaměstnavatelé budou povinni nějakým způsobem prokázat, že spravedlivě odměňují a mohou být penalizovány, pokud by zvýhodňovali třeba určitou skupinu zaměstnanců.